28 na den 21. července 2010. No. A to už si překročí. Neděle k tomu vybízí, že je takovým dnem svobody. Tak se zkuste zamyslet. To je takové docela náročné a široké slovo. A když to spojíme se slovem Božím, dneska se bude číst evangelium o tom, že učeníci prosí Pána Ježíše, aby je naučil modlit se. A vlastně ho prosí, učiní nás svobodnými. Takže modlitba je jednou z forem svobody. Hrajeme, že si to chceme vyzkoušet, být vzhůru v noci. Má to opravdu smysl. Hlídka má hlídat tábor. A jenom nehlídat vnitřně i vnějšně. Může někdo spadnout ze stanu, ve stanu z postele. Jo, to se taky může stát. Někdo zabloudí, chce na záchod. Adelka Trušová, Barča Hamouzová, Anča Neumanová, Matěj Vašků. Zde. To je to dne, Petr Čapla, zde. Slavuji dnešní den ve jménu Dne Páně, abychom opravdu dnes se snažili vnímat Boží přítomnost v každém ohledu, v každé činnosti, v každém z nás. Vše, co mohu dát, je ze mnou hlas ke chvále tvé. Cítím, že se mne tvá ruka dotýká, Duch Svatý přichází. Před mnou tváří padá na mě sláva tvá. Myslím, že každý z nás občas uděláme nějakou chybu a tak si to můžeme i přiznat před Bohem a prosit za odpuštění, případně i ty, kteří jste udělali nebo nepomohli, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Chováš. Napni to poradně, poslal se poradně bokem. Hezký. To byl směr. Já jsem koukal. Tím modrým ven. Ani než si trochu dopřeju. Takže pak už držet nic to nebudu. Ne, Anička ta bude. Já
zapálíme na tvou stranu. No, ale to... Wow, to mi tam blbě. Co tam za šlapem? A to počná, možná jsme tady mě od nich se pozdějí to oko, tak to vidím. Možná budeme to vzpomínky na ty sliby, které jsme dělali minulý rok, předminulý a ještě mnoho let před náštím. Takže teďko vlastně v tuhle chvíli jsme tady zase všichni vzpomínkama u toho svého prvního ohně. 30! 40! 30 poprvé! 30 poprvé! 50! 40! 30 poprvé! 30 poprvé! Do ráno! A chupat! Počkat. Ano, výborně, můžeš jít. Jen bratu pětěn pola je tam velký náležitý. A vťák má ty výhuby, zatáčka, kde se tím tak nerejš. Poslední nástup na
letošním táboře, na tomto tábořišti. Já vám všem moc děkuju, že jste se podíleli na tom dotazníku. Prosím otočit. Tak tyto lidé se vám věnovali. Připravili si pro vás program a mysleli na vás celý rok a celý rok s vámi pracují. Tak jim prohlásíme hip hip! Hurá! Hip hip! Hurá! Hip hip! Hurá! Dar, dar, dar! A na rozloučenou tomuhle tábořišti dáme pokřiky. Počat tak pokřiku! Aby nás smrt nezabila, a hlubi si míru nezadávala.